Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Ahojte z Mergada, vítam vás pri našej novej rubrike Mergadové tipy spolu s našim konzultantom Luďkom. Ahoj, ahoj Natálko. Tady tahle nová videorubrika bude, věřím, užitečná pro všechny, kdo pracují s Mergádem. A na co se podíváme tady v této první lekci, nebo ne lekci, v prvních typech? Tak dnes začneme zľahka a pozrieme sa na to, kde všade naši používatelia môžu nájsť informácie, ktoré budú užitočné. Tak jo, tak já bych jako výchozí bod, kde by měl člověk, který chce buď pracovat s Mergádem, nebo už s Mergádem pracuje, zmínil stránku www.mergado.cz a v hlavním menu tady této stránky hned první odkaz toho menu je jak začít. A tady člověk najde odkaz jednak na nápovědu a na některé další tipy. Přímo když se proklikne na stránku jak začít, tak tam máme ještě takovou malou nápovědu přímo v rámci článku, kde jsou úplně ty základní kroky, jak se zaregistrovat, jak si přidat první export. Co bych ještě k tomu řekl, tak zhruba jednou měsíčně vypisujeme termíny školení a pokud by měl někdo zájem přijít osobně, naučit se s Mergádem pracovat, tak se můžete podívat vždycky na našem webu na aktuální termíny školení. Na co se mrkem dál? Já bych som ještě povedala, že tak jako máme vlastně Mergado.cz, tak zároveň máme aj stránku v slovenčině a v angličtině. Takže se nemusíte bát, že byste náhodou něčemu nerozuměli, alebo že ty informace neplatí aj pre slovenských hovoriacích používateľov, ale najdete tam všetky informácie takisto. A ďalej by sme sa teda možno mohli pozrieť na... Pardon, že do toho skáču. Nevím, jestli chceš zmínit ty kontakty. Chcem. Tak dobře. Tak máme aj kontakty a viac vám o nich povie Luďo. Tak děkuji za slovo a ještě na našich stránkách poslední odkaz v tom horním menu o nás, tak tam je schovaný kontakt. Zmiňuji kontaktní údaje z toho důvodu, že poskytujeme bezplatnou technickou podporu. Takže nebojte se nám zavolat nebo napsat e-mail na adresu mergado@mergado.cz a pošlete nám váš dotaz nebo to, s čím si nebudete vědět rady. V této videorubrice se pravděpodobně dostane i na některé tipy, které se k nám dostávají při práci na technické podpoře, takže si tady v pozdějších vlastně sezeních něco řekneme. No a určitě bych nechtěl zapomenout na to, že píšeme docela pravidelně články s nejrůznějšími informacemi o zbožových srovnávačích, o práci s Mergádem i zkrátka z toho našeho oboru vlastně zbožových srovnávačů, tak píšeme na náš blog. Blog máme český a samozřejmě také slovenský a anglický. A anglický dokonce. Nově. No a na tom našem blogu, náš blog samozřejmě můžete odebírat v nějaké čtečce přes RSS, takže třeba si ho přidejte do Feedly a už vám žádný článek neunikne. Tak, ještě bych se pro někoho, komu nestačí tady ty základní informace a chce si poctivě projít, řekněme, Mergado úplně od začátku, tak máme samozřejmě k dispozici i nápovědu. Tu najdete na adrese info.mergado.cz. A nebo? Aj info.mergado.sk. No a tam... A kom? V nápovědě je vlastně popsáno všechno úplně od začátku. Můžete si tam pročíst spoustu témat k jednotlivým částem Mergada, jeho ovládání. A pro ty z vás, kterým by se nechtělo číst, tak tady poprosím Natálku, ať nám představí... Takže máme tiež YouTube kanál, ktorý nájdete pod názvom Pán Mergado. A momentálne nemáme slovenské videá oddelené pod iným YouTube-ovým zdrojom, ale všetky nájdete takto pokope. Máme akurát urobenú vlastne zoznam videí, ktorý sa volá Pán Mergado po slovensky. Takže tam nájdete videá v slovenčine a zároveň tu nájdete rôzne videá, ako sú návody, rozhovory s rôznymi osobnostiami z e-commerce, nejaké napríklad webináre. Takže naozaj ten obsah je tu rôznorodý a určite si tam nájde každý to svoje. Ja bych Natálku doplnil o informácii, že máme už predchystané seznamy videí.
Můžete se podívat na playlist, kde jsou vlastně nějaké nápověda základní kurz, anebo jsou tam také nápověda pokročilé typy. A pak jsou tam samozřejmě i další playlisty, kde je spousta krátkých videí tematicky seřazených. Takže určitě, pokud se vám nechce číst kompletní nápověda k Mergáru, tak se podívejte na videotutoriály. Tak jo. No a nesmíme určitě zapomenout na naše diskuzní fórum. Pokud už trošku s Mergárem pracujete, tak určitě oceníte to, že můžete položit dotaz do našeho diskuzního fóra a může vám tam odpovědět někdo z Mergára a nebo někdo, kdo má s Mergárem také zkušenosti. Je docela fajn, že na tom diskuzním fóru je komunita lidí, kteří si vzájemně pomáhají a přitom jsou třeba z různých konkurenčních reklamních agentur, nebo zkrátka, když někdo zná odpověď na dotaz, co se tam objeví, tak tam odpovídají i naši vlastně pokročilí uživatelé Mergára. Já bych to iba chcela povedať, že toto fórum je pre slovenských a českých uživatelů dokopy. Já věřím, že každý rozumí obým jazykom, takže určitě tam se nebojte napísať, i kdybyste písali v slovenčině. Jasně. A nezmínili jsme adresu forum.mergado.cz. No a co takhle sociální sítě? Tak, můžou nás sledovat naši fanoušci nebo uživatelé na sociálních sítích? Určitě. Sociální sítě jsou velmi důležité, takže ani my jich nějak neopomínáme a máme na Facebooku stránku Pán Mergado a zároveň aj Pán Mergado v slovenčine a v angličtine. Tam môžete sledovať najčastejšie príspevky z našich blogov a to, čo sa deje u nás. A zároveň máme aj Twitter a ten máme taktiež v slovenčine, v češtine aj v angličtine. Takže ja bych vám doporučil, ať si nás na Facebooku přidáte do sledovaných stránek a na Twitteru, ať nás followujete a myslím si, že takhle zůstaneme v kontaktu a neunikne vám žádná informace nebo novinka, kterou budeme chtít sdělit našim uživatelům. Co jsme tady ještě neříkali a je možný z vaší strany udělat, tak se přihlásit k našemu newsletteru. Ten posíláme v podstatě taky pravidelně. Je jeden měsíčně s novinkami je taky jako obvyklý a potom podle toho, co se právě u nás děje, tak vás informujeme i tak jako pomimo. Tak jo, tak děkujeme za vaši pozornost, nebo že jste sledovali tady ten první díl a můžete se těšit na pokračování. Tak ahoj. Ahoj. Mergado. Získejte více ze svého e-shopu.